Funkce transmitter v cloudové službě BIM 360 Docs vám umožňuje vybrané dokumenty nebo adresáře rozdistribuovat jednotlivým členům projektu. Můžete si vybrat buď samostatné soubory, anebo celé adresáře, které následně můžete přiřadit vybraným členům. Vybrat mohu jak jednotlivé uživatele, tak podle role anebo firmy. Po vytvoření přijde jednotlivým uživatelům nebo rolím, případně firmám, které jsem nastavil, e-mailové upozornění a balíček souborů mohu následně stáhnout z karty Transmitter, zde mám přehled o všech balících, které jsem vytvořil a mohu je následně stáhnout jako jeden zazipovaný soubor. Zároveň mám i přehled o tom, komu všemu byl ten daný balíček distribuován a na kartě zpráva projektu vidím aktivity, kdo jaký balíček kdy stáhnul a prohlédl.